Tato komentovaná prohlídka je věnována Rudolfu Rutko-Bagárovi. Je to právě tento legendární hudebník, který byl už dlouhá desetiletí spojený s Brnem a 23. ledna letošního roku nečekaně zemřel. Nacházíme se v další expozici výstavy Lavutara, kterou spořádalo Muzeum romské kultury a která je věnována tady v tom patře už takovému detailnějšímu zobrazení romské hudby v lokálním měřítku, dá se říci Moravy, ale speciálně je to zaměřené na Brno. Tady vidíme řadu tedy fotografií portrétních různých muzikantů, zpěváků, hudebníků, kteří jsou spojeni s Brnem, a to zhruba tedy od 50. let minulého století, kdy po druhé světové válce přišly do Brna některé významné muzikantské rody, zejména tedy z východního Slovenska, a to ze Spiše. Přišli Horvátovci, jejich primáš Eugen Horvát, zvaný Janko, dále to byli Dirdovci, dále to byli Bagárovci, od Rimavské Soboty potom tu přišli Lázokovci a někteří muzikanti také přišli z oblasti středního Slovenska, z Jetvy. Mezi ně patří například Jan Gašpar Hrysko a další z Očové a z Jetvy. Tito Romové tady našli často uplatnění potom za komunistů pod různými těmi hudebními agenturami jako baroví muzikanti nebo v různých souborech, ale kromě toho hráli samozřejmě při veškerých těch příležitostech a oslavách v romských rodinách, což je takový specifický rys, tedy že Romové bez muziky vlastně nedokáží prožít ani Vánoce třeba, že jo? No, na rozdíl od té většinové společnosti. Když bychom se podívali tedy možná ještě tady na nějaké ty podobenky. Já možná teda, jestli můžu, taky něco zavzpomínala o tom Brně, protože my, když jsme hned po sametové revoluci se tady s Romy začali vlastně scházet a vytvářeli jsme něco jako základy pozdější romské občanské iniciativy, ale byly to spíš takové opravdu ty schůzky, abych řekla, jako etoemancipační, jo? Že jako konečně Romové se mohli začít scházet spolu. Tak jako první akce se dělaly v Brně koncerty. A já, protože jsem tehdy byla čerstvě dostudovaná, tak mě pozvali, abych ty koncerty moderovala. Takže to byly od toho listopadu jeden koncert za druhým a jeden krásnější než druhý. A tady ty fotografie o tom svědčí. Tady třeba tahle fotka, kde máme Gejzu Horváta, hned za ním je jeho manželka Božena, protože ona byla v přípravném výboru pro založení romské občanské iniciativy. To se odehrálo právě na začátku prosince roku 89. A hrozně si na to ráda vzpomínám. A hned následovaly další koncerty. Některé z nich organizoval Jan Resl, zvaný Bugovica, díky nástroji, na který většinou hraje. A tady na těch fotografiích jsou všichni naši známí a velmi bych řekla i milovaní muzikanti, tak byl to teda taky ten Rudolf Bagár, který byl i součástí těch významných vlastně Bagárovců v 70. letech, jeho bratr Milan, ale jinak zvaný Beňo, jinak velmi zdatný harmonikář. A tady máme Roberta Lacka, on je profesionální vlastně muzikant a hraje ve vojenském profesionálním souboru Ondráž dlouhá léta. Ale zajímavé také je, že v tom roce 90, když fungoval Rom Art, který vlastně pak dělal ten veliký romský festival Romfest, tak Milan Ščuka, který ten Rom Art vedl, tak on založil první profesionální romský hudební vlastně soubor nebo orchestr, by se dalo říct. Jmenovali se Lavutara a vedl je Gejza Horvát, byl umělecký šéf toho souboru. Máme i krásné plakáty, ale předám ti slovo. Tak můžeme se posunout do další místnosti. Tady je oddíl věnovaný hudbě v rodině, hudba pro Romy, jak už jsem zmínil, má velký význam pro ten rodinný život.
pro různé obřady rodinného cyklu nebo i výročního cyklu a tak dále, kdy romské děti byly vedeny v dřívějších dobách, dnes už to tak úplně neplatí, byly vedeny k muzice, a to příkladem, nápodobou. Ti, kteří byli talentovaní a tam, kde byla ta možnost, tak byli dáváni do, jaksi, do takového učňovského poměru, dá se říci, do rodiny nějakého vynikajícího cymbalisty, houslisty, primáše a podobně. A tam po několika letech, když získali ty praktické dovednosti, tak potom už někdy třeba i ve 14, v 15 letech byli plnohodnotnou součástí té romské kapely nebo více romských kapel a hráli při těch různých příležitostech. Třeba měl jsem známého ze Slovenska, pan Krajňák, který jako 14-letý právě po té etapě, kdy se učil nějakého svého příbuzného, hrál už ve Vysokých Tatrách v hotelech. Čili ta hudba byla velice, plnila tyto funkce, vlastně i dá se říci vzdělávací, i když ten způsob byl trošku jiný, než jsme zvyklí, že děti chodí do nějakých lidových škol, umění a podobně. Což už dnes spíš platí v dnešní době tedy, že ti talentovaní potom navštěvují i konzervatoř a podobně. Samozřejmě se tím trošku mění ten hudební styl nebo ten hudební projev, protože už ti adepti nebo ti muzikanti mladí tak dokážou číst not a podobně. A zase na druhou stranu možná někde tam může chybět ten prvek té lidové tvořivosti. Zde se můžeme dozvědět něco například o rodině Bagárových. Já bych předal slovo Janu, jestli můžeš. No ono právě tady v tom sále, který už je zaměřený hlavně na to Brno, protože je to i výsledek dlouholetého výzkumu našich kolegů právě o brněnské hudbě. A to možná lidé obecně nevědí, že Brno z hlediska romské hudby je velmi významné, protože sem právě po té druhé světové válce skutečně přišlo několik vyloženě hudebnických rodů, kteří to měli ve své hluboké tradici. A ty rody byly dokonce zpřízněny. Takže dneska vlastně ty romské komunity v Brně i do značné míry jsou vlastně takovou komunitou zpřízněnou. A jak říká tady Zbyněk, Bagárovci, to je samozřejmě pojem a pokračuje to dál. Dneska třeba my známe Radka Bagára, který je zase synem svého stejnojmenného otce, vynikajícího muzikanta, ale Radek Bagár už dneska studuje ve Vídni klavír, koncertuje s filharmonií a je to prostě dneska virtuos. Ale je to třeba taky Monika Bagárová, která je známá finalistka Superstar, jazzová zpěvačka, no a její tatínek dneska stojí za kamerou, protože je náš zvukař a kurátor našeho fondu hudba, alias Pepiček Bagár. Já se ujmu slova. Zde zase máme něco o hudbě Romů jako obživě. Já jsem zmínil tedy, že dříve byli ti zejména chlapci tedy vedení k muzice a vychovávání a školení vlastně v těch romských rodinách. Jiná situace byla v období komunismu a jiná potom v roce 1989, kdy se změnily společenské podmínky. Za komunistů Romové museli skládat zkoušky, pokud to byli profesionální muzikanti, tak to bylo pod státní agenturou Pragokoncert nebo na Slovensku Slovkoncert. No a tam samozřejmě do toho se míchaly i politické věci. Existuje takový romský vtip, že přijdou na přehrávky a romský muzikant se ocitne před tou komisí a komise vytáhne tři obrazy, je tam Lenin, Marx a Engels a ptá se, tak pane Deži, povězte nám tedy, kdo jsou tyhle ty postavy významné, a on myslí, že jde o nějaké muzikanty, nepozná je, že jo. My říkají, no tak, takhle ty zkoušky jako neuděláte, vy neznáte tady prostě základní postavy komunistického hnutí. A on říká, a znáte vy Laciho, Petera a Joža, to je cymbál mošiš, bračošiš a primášiš. No tak vy máte svou bandu a my máme svou bandu. Jo? No takže to byla taková smutná doba trošku, nicméně Romové v té době se tím uživili, i když to byly tyhle ty podmínky takové jako byrokratické a politické nebo spolitizované.
když se podíváme dále, tak ten zánik hudebních agentur a zábavních podniků a tak dále trošku jako narušil tu možnost obživy. Romové pak někteří, a to i významní muzikanti a vynikající muzikanti, si vlastně doplňovali nebo měli nebo mají jako doplňkový zdroj obživy i třeba hraní na ulici, to je třeba, myslím, případ pana Krajčoviče. No a samozřejmě trvala dál ta tradice toho hraní tedy v rodinách při různých oslavách, i když samozřejmě s postupem doby, tak jak ten život ve městě jakoby rozbíjí chtě nechtě tu rodinnou pospolitost tím, že ti lidé už bydlí v různých částech města a tak dále, už se tolik třeba nescházejí. Nicméně stále je ta snaha vlastně tu živou hudební kulturu udržet. Já bych možná, jestli můžu, sice fotografii jsme měli v předchozí místnosti Jána Gašpara Hryska, ale jeho synové, Ivan a Jan, jsou tady na té fotografii a to jsou hudebníci z oblasti Očové, kteří teda taky už žijí půl století nebo déle v Brně. A zejména ten Jan Gašpar Hrysko byl vynikající cymbalista a byl to vlastně velmi důležitý člen Brolnu, brněnského rozhlasového orchestru lidových nástrojů a byl považovaný za jednoho z nejlepších cymbalistů své doby. Takže opravdu i mezi Romy jsou takovéto významné hudební osobnosti, ale mnohdy se jejich jména ani nevěděla, byť byly součástí takovýchto velkých těles. Dneska například Pavel Oračko je členem Moravské filharmonie, je to zase vynikající houslista. Ale ještě taky bych ráda řekla, aby to trošku jsme nezapomněli, že za komunistů teda i ti vynikající hudebníci Romové byli často kopáči, dělníci, dělali tuhle práci a potom po své práci chodili hrát ty pohřby, svatby, ale dokonce byli i v rámci těch komunistických agentur jako pražské kulturní středisko, nebo jak to bylo PKO, tak za těchto agentur oni potom hráli i v hotelích. A to právě byli hodně bagárovci, taky je máme tady na těch fotografiích, když hráli v Panorámě hotelu, v Ambasadoru. Byl to právě Rudko Bagár, Jančo Bagár, Milan Bagár, Jan Oračko z vynikající hudebnické rodiny, Gejza Horvát, a to už byly teda oblečení v takových těch krásných oděvech pro ty bary těch hotelů a tam si vydělávali už slušné peníze. No a po revoluci potom na to navázali a začali jezdit do ciziny, kde také hrávali v hotelích luxusních a v takových podnicích. Když se podíváme tímhle směrem, tak tady je věnovaný panel prvnímu světovému romskému festivalu Romfest, který se konal zde v Brně v roce 1990 a který byl inspirován takovou politickou událostí, a sice sjezdem Mezinárodního svazu Romů IRU ve Varšavě. Tam tehdy se sjeli kapely na pozvání těch polských organizátorů z různých zemí Evropy, a tehdy Milan Ščuka a další tedy pojali záměr, že by bylo fantastické něco takového uskutečnit i zde, tedy na domácí půdě. No a vznikl ten festival, který opravdu pro Romy v tom našem českém, ale i československém měřítku má takový význam dnes, bych řekl, jako měl Woodstock nebo pro Američany nebo vůbec. Možná ty bys to mohla doplnit. Já jsem teda přímo u toho byla, musím říct, ale začnu ještě před Romfestem, protože právě jako příprava na Romfest se už někdy v květnu nebo na jaře, protože Romfest byl v červenci, už na jaře se pod agenturou RomArt nahrávala troj album dlouhohrající deska Romský folklor. To se dělalo na Přehradě. Byla do toho zapojena prostě řada vynikajících muzikantů. Máme z toho i ty obaly těch desek, protože my jsme se, já jsem tam dělala tu takzvanou Romku u toho koně, tak až je to bylo trošku kýčovitý, ale za Brnem v takovém bývalém pískovém lomu, kde byly i jezírka, bylo takový romantický, tak jsme se s koněma fotili, i ti všichni naši slavní muzikanti. No a potom byl teda ten Romfest, máme tam plakát, jehož autorem byl brněnský grafik
grafik Jiří Eliška. A ten Romfest skutečně už nikdy tady jsme neměli tak obří akci, protože tam se sjelo na 1500 účinkujících, ale skutečně z celé Evropy, ale myslím, že i z dalšího světa. 3 dny tam pobývali ti muzikanti, vystupovalo se na 3 pódiích, lidé tam spali, sjeli se z celého Československa tehdejšího. A byla to prostě obrovská akce, která nebyla jenom ve dne, která byla v noci. Bylo to opravdu 3 dny hráli, 3 dny zpívali a tancovali. František Sisel natočil celou sérii krásných fotografií, které máme v našich sbírkách a taky jsme je vystavovali a vystavovat budeme. Můžu potvrdit úžasnou atmosféru, kterou měl ten koncert, nebo ten festival, protože tam byla řada koncertů, protože lidé opravdu tábořili, dá se říct, jako na těch trávnících a tak dále, bavili se, byl tam i oheň, že jo. Jo, a nebylo to ale nic nakašírovaného pro nějakého režiséra předem připravené, ale bylo to opravdu spontánní. Takže to byla taková krásná akce. Promiň, jenom já teď ukážu, ano, o čem jsem mluvila předtím. Tady je vlastně vedle té obrazovky vpravo ten plakát toho profesionálního romského souboru Lavutara, který založil Rom Art. Předchůdcem toho zmíněného festivalu Romfest byla první umělecká soutěž Romů. Ta se konala, ono to mělo různá kola, okresní, krajský a tak dále, ale vyvrcholením toho byl festival v Jihlavě, kde vlastně ta organizace byla vytvořena Svazem cikánů Romů, kteří fungoval od roku 69 do roku 73. A ten festival se konal tedy v roce 70 a zúčastnilo se ho řada tehdejších předních skupin. Byl tam výběrový soubor vedený Eugenem Horvátem, dále tam byli Horvátovci, Giňovci z Opavy, vlastně příbuzní známé Věry Bílé z Rokycan, byli tam Giňovci z Rokycan, Baša Froma z Děčína a další. A taky musím ti do toho skočit, nemůžeme zapomenout na Fečovce Roma Štár, ano, Anička Fečová, ano, se svým bratrem Joškem Perlila, naprosto jako krasavice, tanečnice, zpěvačka, takže Roma Štár se myslím umístili na nějakým výborným místě dokonce. A významnou roli v tom sehrál tady velká moravská osobnost, odborník přes lidovou muziku a sám, tuším, byl také hudebník, a to byl Jaroslav Jurášek, který velice pomohl, on byl vedoucí brněnského rozhlasového orchestru lidových nástrojů. Takže to byl taky jeden z těch, kteří přispěli tedy k tomu jihlavskému festivalu. Nyní stojíme před takovou imitací hudebního bazaru Radka Bagára, který zde v Brně vlastně funguje až do dnešních dnů. Tady vidíme nějaké ukázky nástrojů z jeho tedy vlastnictví nebo z toho bazaru. Tam je sada housliček. Ty nástroje po 90. roce, kdy se otevřely hranice, tak nastal velký pohyb i těch nástrojů, protože Romové, ti, kteří tomu rozuměli, většinou tedy muzikanti, tak někteří se chopili i té příležitosti a obchodovalo se s tím. Čili těch bazarů bylo více, jeden bazar měl i Gejza Horvát a možná k tomu více řekne Jana ještě. Tak já možná ještě tady Radkovi Bagárovi, to je právě tatínek toho dnešního mladého virtuóza, stejnojmenného Radka Bagára, ale Radek Bagár je ten otec, který vlastní vlastně tento bazar na Vranovské ulici v Brně, tak je taky vyhlášený muzikant. Je to skvělý klavírista, klávesista, ale taky tady máme ho třeba na fotografii s kytarou, že? Tady s kapelou Matuše Bagára. Jo, tak ten vlevo je Radek Bagár. Teď zrovna tady na obrazovce máme mistra houslaře Alojze Horváta, jinak také zvaného Číňan, to je bratr právě Eugena, zase zvaného Janko Horvát. A je to ta velká hudebnická rodina, ale Alois je zajímavé, že on se kromě své hudebnické profese, tak se začal věnovat právě i stavbě hudebních nástrojů. My tady máme torza z jeho nástrojů,
zejména housle, violy. Přiznám se, že jsme jako muzeum začínající tehdy neměli dost peněz na to, abychom koupili celý jim sestavený nástroj. To bylo opravdu v řádu mnoha desetitisíců, ale větší štěstí měli v Moravském zemském muzeu, velkém tady brněnském muzeu, které ve svém hudebním oddělení právě violu sestavenou Alojzem Horvátem ve svých sbírkách má. Jinak děti Alojze Horváta pokračují v jeho hudebnické profesi, syn Radek Čonka Horvát je známým členem uskupení The Harmonic Play, je to vynikající vlastně klávesista, ale je to dokonce vystudovaný tanečník na taneční konzervatoři. No a jeho sestra Irena, dneska Irena Dirdová, je zase známá členka někdejšího uskupení Guločar, skvělé kapely, která v roce 2003 vyhrála hlavní cenu v Akademii populární hudby Anděl v kategorii World Music.